What are you going to do? To smoke. It is quite a three-pipe problem. And I beg that you won't speak to me for 50 minutes. The three-pipe problem. Nazdar YouTube. Zrovna jste viděli Jeremyho Bretta. Jak si řekl, prostě o čas 50 minut a trvání asi 3 dýmek, aby si mohl rozmyslet nějakou tu problematiku. Jestli víte, o který díl jde, ať už povídky nebo seriálu, prostě písněte v komentech níž. Když jsem ten díl ale viděl, tak mě napadla jiná věc. Problém ne na 3 dýmky, ale problém 3 dýmek. Jo, kdybych si měl vybrat, které 3 dýmky bych si mohl nechat a že bych už pak neměl žádné jiné dýmky, které by to byly? Řeknám, první 2 jsem věděl okamžitě, ale třetí, na to si nejsem jistý, já myslím si, že jestli že budu ten podobný video natáčet za rok, tak pravděpodobně si možná vyberu nějaký 3 jiný dýmky. Nicméně mě to tak zaujalo prostě. A za mě jsem si vybral docela jednoduchou metriku. 3 dýmky, z kterých se mi kouří nejlíp. Jestliže si budete chtít vybrat 3 svoje dýmky a prezentovat je, tak metriku nechám na vás, ať už je to prostě kouřím jenom vapery, takže 3 dýmky, z kterých se mi kouří nejvíc, nebo chci prostě jednu ohnutou, jednu rovnou, jednu kukuřiční, co já vím. Způsob výběru nechám na vás. Prostě pointou je vybrat 3 dýmky. Docela jednoduchý. Pak mi vám popište, že prostě jakým způsobem jste vybírali. Super věc tohleto, skoro jako Zippo, ale jak je to šoubovací, tak to nevysychá. Na druhou stranu je to trošku oprosu vždycky to rozebírat a zandavat. Abyste věděli, z čeho vybírám, tak jsem si takhle na stůl vyložil všechny dýmky, co vlastním. Plus teda ještě dýmka, která kouřím zrovna teď. Je to Prague Pipe, naplněná Retraced Red Lion, což je anglická směs. Velice vynikající. Takže co to tady máme? Myslím si, že budu muset na chvilku tu dýmku asi položit. A tak na výběr tady máme prostě tady Biftek, Sabo, Seawolf Pipes, tohleto je Bramboroid, co jsem vystrouhal z takového toho hobby bloku. BPKčko, Stanislav, Seawolf, Retrace, BPKčko, další BPKčko, tyhle dýmky byly moje první, co jsem kdy kupoval. Byla to jedna objednávka, 2 naraz. Hliněnka, tady máme Dagner's Pipe, Poker, tady je od Stanislava Hoška, Pokerka. Tady Buldoček, malinký od Čermáka. Tohle to je můj pokus vyrobit kukuřičku z naší kukuřice. No, to je klíčenka, ale divili byste se, ona fakt funguje. Normálně je to kus briáru, je to provrtaný. Když do toho uříznete kus třeba doutničku, tak normálně lze kouřit. Tady máme shit, kukuřici, strafiky. Tady máme Missouri Meerschaum, kukuřičku. Takže z těchto všech dýmek, kterou bych si vybral,
Nebudou to všechno prostě od pipemakerů. Překvapivě nejlíp se mi dí kouří ze strojovek. A jsou to teda tato Sabo, s který kouřím především Vapery a Virginky a prostě kouří se s ní fakt suprově. Je mírně nadvrtaná, ale jako ničemu to moc nevadí. Táhne hezky, dá se prostě ní prorvat. I když je tady otvorná filtr, tak když máte správný grif, tak lze ní prorvat úplně bez problému čistič. A prostě je to pracant, mám ji rád. Druhá dýmka bude... Stanislavka. A tohoto je prostě rovná dýmka, kouří z ní původně aromatiky, z toho jsem odešel, pak jsem z ní kouřil Kentucky a teď už z ní kouřím úplně cokoliv. Takhle jako vyhranatej tvar, dávno jsem nečistil krček, ale to jde úplně v klidu očistit a sundat. Taky krásně, ono krásně se s ní dá dokouřit úplně do konce, má hezký široký kotlík. Jak je tlustší, tak se nepřehřívá a mám ji prostě hrozně rád. Byla to asi moje třetí dýmka. A třetí jsem fakt nevěděl, kterou bych si měl vybrat. Popravdě furt si nejsem 100% jistý svým výběrem, ale v poslední době nejvíc šahám po tom Čermákovi, jako Bultoček. Hezky z ní táhne. Jak je kratší, tak si musíte dát bacha, aby vám nespálila tlamu. Ale dá si ji postavit na stůl hezky. Asi postojí sama v pohodě. A kouřím z ní víceméně anglický směsi. A jednou za čas do ní narvu prostě třeba Virginku. A když ji vyčistíte pořádně, tak žádný ghosting tam není. Nebo není tam žádný boosting, který mě by překážel. A teda... bych si vybral tyhle tři aktuálně. Z těchhle všech. Tím nechci říct, že ty ostatní dýmky, co se nastaly, že nemám rád, nebo že se z nich nekouří dobře, ale... kdyby mi měly zůstat jenom tři dýmky, stále tím bych byl spokojený. No to jak cíplo. Další uchazeči na třetí místo, protože ta Stanislavka a ta Sabovka jsou prostě pracanti, který mi byl úplně jasný, že ty budou chtít po těch šahám nejčastěji. A by byla možná, buď to je ta Verka, protože nevím, nějaký pokr se prostě hodí, že můžete ho postavit, je vlňavý, vejde se do kapsy, nepotřebujete k ní stojan. To je za mě docela velký plus. Případně... Nevím. Ta druhá kamera mi začala trošku nějak divně blikat a nevím, jestli ještě natáčí, takže pro jistotu. Jedeme autora ještě na mobil. Jestliže budete chtít natočit svoje tři dýmky, svůj problém tří dýmek, a tak mi posněte koment nebo prostě nějak mi dejte vědět. Já vaše video klidně nazdílím do popisku tady toho. Ti z vás, co máte jenom tři dýmky, tak to bude jasný, ale klidně toto, klidně. To natočte taky, bude rozhodně zajímavý, proč si vybrali zrovna ty tři na nákup. Ti, co máte stovky dýmek, jako třeba Indra, tak tam, to bude, tam ten výběr bude pravděpodobně těžší. A no, taky, když má člověk hromadu dýmek, tak vybrat si z nich jenom tři je docela náročný, tak...
Něco vyberte, natočte a mějte se. Čus.